No, takže jelikož včera pršelo, tak konečně si můžu vychutnat svoje kino, svoji radost. Můj nejlepší dárek, co jsem si koupil k narozeninám, už teda do budoucna, do 30. Teďka vlastně stojím, ještě je teda světlo, takže ten film není kvalitní. Stojím de facto u východu, takže myslím, že uhlopříčka je solidní. A až se setní, tak to bude úplně nádherně luxusně ostrý, jo. Takže můžeme jít blíž klidně, bych nezakopl. Jinak Van Diesel to tady dneska rozjede. Zvěví mě nějaký kuřátka, takže si udělám vínečko k tomu, sednu si a nenechám se rušit. Myslím, že když už se řekne domácí kino, tak toto bude solidní domácí kino. Jinak Rychle a zběsile to je jeden z nejlepších filmů, co jsem viděl. Jako fakt parádní. Jenom škoda, že to nevidíte v noci, jenomže v noci ono to vypadá pak jak na monitoru, že není vidět to plátno, tak proto to točím teďka. Je to zvlášť po jednoho kamaráda, který o tom přemýšlí taky, takže Martin, nejdi do toho, je to fakt úžasná věc. Akorát musíš mít nějakou rovnou stěnu na promítání, jo. To je jako fakt. Můžu vám říct, že není nic lepšího pustit si, měl jsem puštěný Pearl Harbor, byl jasný hvězdný, je úžasný. Prostě vínko, grill, bylo to fakt parádní, jo. Takže člověk vlastně si sedne, nic neplatí a má svoje domácí kino. Letní k tomu. Takže v létě se maximálně těším. Je to úplně jako fakt super. Jako na život to je úplně uchvatný, jo, to je. Jako můžu jít. Můžu jít takhle pod to, takže vlastně je to fakt velikánský, jo. Můžeme jít úplně dozadu někam do dvora. Na schvál půjdu tady. Tady budu muset pokácet strom. Teď jsou de facto u věšáku prádla. A už se začíná smívat, už to začíná chytat barvy. Ono ten telefon to stejně nechytí, jo, ale jako myslím, že pro ukázku Marťa z Bohatě stačí. Tak co, chtěli byste mě mít za souseda? Řidičák a techničák, prosím. Takhle u toho asi sedím v lehátku, no. Jako fakt pecka, jsou nadšenej. To ani nemůžu komentovat. Film hodně povedený, dávám mu 100%, nejlepší Rychle a zběsile. Právě jste získali náskok 10 sekund, využijte ho. De facto jsou skoro pod oknem, no. Těžký Van Diesel. Těžký můj dvojník.
Prostě toto léto si maximálně vychutnám. Toto je scéna jak pes. Klidně půjdu ještě jenom dozadu. A už se smívá, už film začíná být dobře vidět. Paráda, paráda. Solidní, solidní. Být dvama, tak si udělám taky takovou radost, protože fakt to stojí za to.